Milé děti. Vážení hosté, připravili jsme si pro vás program o známých hudebních skladatelích. Víte, kdo je tu hudební skladatel, co vlastně dělá, když jde do práce? Skládá Lego, skládá pucle, no takový. Ne, ty vtipánku, skládá melodii, noty, písničky. Už jste někdy nějakou vymysleli? Já ne, ale znám pány, který to umí. Zrovna jeden k nám přichází. Jmenuje se puding. Ne, jogurt. Ne, smetana. Ahoj děti, jmenuji se Bedřich Smetana. Víte, která je nejdelší řeka na území České republiky? Jmenuje se Vltava. Já jsem o ní kdysi napsal symfonickou báseň. Tak poslouchejte, jak pramínky a potůčky se spojují a možná je na ní poplejrat nejznámější zpěvák. Znáte ho? Znám kraj, kde zlátne réva a poutník netuší, že proud řeky se vlévá tam večer do duší. Znám kraj, kde vláček píská a čas tě nehoní. Už vím, proč se mi stýská, když louky zavoní. Já vím, že jednou svážu krátký boj porovný, tak to mě sám už vrátí zpátky spod do rovin. Kam, kdo to ví, kam, kdo to ví, zpátky k nám, zpátky k nám. Znám kraj, kde zlátne réva a poutník netuší, že proud řeky se vlévá tam večer do duší. Čau, čau, jmenuji se Hokejo Monty. Umím ďábelsky na house a znám jednu českou zpěvačku, která umí ďábelsky rychle vyslovovat. Šabadabada! Já vzpomínám, jak Lájoš českně hrál. Má duše tiše vnímala ten sladce láskyplný čas,
a v pustě sám se mladý čikoš smál. Já tajně o něm snívala a sním dnes o něm zas. Stála jsem tam toho rána v duši stres a žál. Známá píseň od Kalmána zněla opodál. Já zoufalá, potají v duši doufala, že starý housle pana duše začnou tiše lkát a Monty čardáš hrát. To byla ale Čardášová jízda. A paní Eva Pillerová je neuvěřitelně rychlá. Pojďme se na chvíli sklidnit, protože za okamžik nám zaspívá sama Královna noci. Přichází rakouský skladatel, který možná znáte z čokoládových bonbonů. Čokoládových bonbonů? Terko, dáš si? Pane Mozarte, dá ty si? Tady. Ja, danke. Jsem to já. Wolfgang Amadeus Mozart. Hudbě se věnuji už od malička o školky ve své poslední opeře názvem Kouzelná flétna. Jsem napsal arii pro Královnu noci. Přijde tedy obrovským potleskem jedinečnou, oslnivou, hvězdnou Královnu noci. Na klavír doprovází sám pan Mozart. Jsme tu měli skladatele z Česka, Smetanu,
který složil skladbu o řece Vltavě. Itala Montiho, který složil tanec Čardáš. Rakušana Mozarta, který doprovodil na klavír Královnu noci. No a poslední skladba, která vás čeká, je z Německa. Přichází Ludwig van Beethoven, který ztratil sluch, který vás neslyší, ale skládá hudbu a zní mu v hlavě. Jeho závěrečná věta 9. symfonie se jmenuje Óda na radost. Je to i nyní hymna Evropské unie, do které patří i naše Česká republika. Známe. Můžeme se přidat? Každé ráno, každičké ráno, schází se rosa s růžemi. Prý nám bylo z hůry dáno toto vzácné území. Kývají se žitné klasy, zraje chleb náš bezdrží. Zem si asi češe vlasy, bude ještě krásnější. Jsou tu bližní ze strany jižní, jsou tady bližní ze všech stran. Žádný neumírá žízní, je tu s námi výjimečná. Radování, vybralo si správný čas. Ještě rána nevyzvání, ještě hoří láska v nás. Všechny rány jsou ovázány, trpení sebou vítr vzal. Na nebe se duha spání, to se na nás Bůh usmál. To je pro dnešek vše. Děkujeme za pozornost a někdy příště. Na viděnou. Loučí se s vámi Bedřich Smetana, Vittorio Monti, Frank Amadeus Mozart a Ludwig van Beethoven. A my dva, mějte se krásně.